překvapila vlastně do toho nejvrcholnějšího seriálu, ale už je to hodně let. Post nejlepšího Erik Juniora. Věra Štvrček, Andrej Šálek, číslo 16. No já poděkuju.
Ondřej Šalka. Pokračovatel rodinné tradice Svršků z Besedic v Českém ráji. Miroslav Svršek mladší a jeho spolujezdec Ondřej Šálek, který prožil křest na horkém sedadle. Neřekli, a je to dobře, že jsi to řekl. A úspěch. Svou sprchou si zasloužila i rodina Oktávie Rex týmu Besedicích. Miroslave. Tak jaký to je? Je to krásný. A jaký to bude příště? No uvidíme, jestli si žijeme peníze, pojedem, tak to zkusím zopakovat. No. Pocházíte z rodiny velkých závodníků. Nesvazuje to ruce? No ne, tak spíš mě podporuje celá rodina, takže to je paráda. Takže nehrozí, že by tatík přišel a řekl, koukej, podívej se, já mám tady plnou vitrínu, koukej, co si dovez ty. Ne, myslím, že je spokojený s Meškem. Posádku a příhodnou. No a...